Takže nazdar lidi, tady je Zalep33 a vítám vás u mého takového speciálního videa a v tomto videu jsme se ocitli v kreativu, ano. Asi nejmenší, aby se mi to moc nelagovalo, protože to přece nechce mít zalagovaný to video a já jsem bouknul do mikrofonu, tak to nebylo slyšet. A co? Si můžeme něco postavit. Mám nápad. Teď to střihnu. Lagy, takhle. No, teďkon to střihnu a uvidíme se za chvilku na jiném světě. Takže zatím čus. OK, takže já jsem zpátky na naší dokonalé rovině, takhle bych to asi nazval. No a co bychom si mohli postavit? Nebo tak tohle se asi, počkat, něco vyzkouším. Počkat, jo. A nulu dáme. Co pak se stane? Příkaz, zkuste příkaz, help. Aha. Skíme to ještě. Mod. Ne. Mod 1. Vidíme? Zase ne? Help. Tak dáme. No. Lomeno help. Clear. Hráč. Věc. Data. Tak počkat, to se ještě musím mrknout. Typ hry. Nová obtížnost účiny. Hráč účinek sekundy, zesilovač. Ježišmarja. Jsem ani nevěděl, že Minecraftu typ použij tab pro automatické doplnění rozepsané příkazu nebo jeho pramen. Ježiši, tak to pardon, ale to je na mě moc. A co bychom si mohli udělat? Mám nápad. Vezmeme si bedrock. Cirkus afro, pro cirkus puntíky afro, cirkus cirkus puntíky afro, cirkus ach jo. Zalabe. Zlatý Madagaskar, tam by se měl přestěhovat. Nemusel by se učit. Mohl by si spít koktejlíčky. No, to by byl život. Je to něco veselější. No. Co pak máme dál? Ak. Tak.
Já když stojím, tak prostě nemluvím. A víte co, mám nápad. Ať mi tam jde světlo. Ne, já jsem to chtěl vyhodit. Tak, prokopem. Ale nemůžem vylíz, chápete? Ale vylíz prostě nemůžu, takže jenom aby mi tam šlo světlo. Tak, a teď dáme... Aha, jsem nechtěla dát katalog. Ostatní možná viděli, ale takže lomeno. Dáme mod. Nebylo to... Aha, já jsem tam měl jenom game mod. Symbol. Ach jo. 0. To je aktualizováno. OK. A co teď? Vůbec nemůžu jít ven. Ano, přesně tohle jsem vám chtěl ukázat. Teď dáme game mod 1. Nebo game mod 3. Game... Já vím. Mod 3. Co se stane? Číslo, které jsi zadal, je příliš veliké. Nesmí se počkat. Lomeno. Velmi. Mody. 2. Dáme mode 1. No vidíš. No. A tohle jsem vám chtěl ukázat. Tohle jsme udělali jednou na jednom serveru. Jeden admin místo banu mě tam zavřel na 15 hodin. A těch 15 hodin jsem byl v kuse na tom serveru. A ukecával jsem ho, aby mě tam pustil, protože mi tam griefovali mezi tím barák. No. Ale co jinak? Kopu dál, kopu dál. Takhle velký to bude. No. Pam, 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 pam. To by taky mohlo stačit. Uvidíme. Uděláme tady obrovskou věž. No. Myslím, že by to takhle mohlo být. Uvidíme. Tak trošku ne, no. Ten hloupej blok mi to nevyšlo. Ano, a tady bude stát takhle vysoká věž, že nic neuvidím. Kdyby jí dopad? Tak no. Asi jsem byl hodně vysoko, když mi to trvalo tak dlouho, ale jak si všimnete, počkat, mám nápad. Možnosti. Nastavení grafiky a... Ne. A když si dám, já tam na to nemám, mám jinou jevu.
Ale když se na to mrknete, tak je to tak trošku hodně velký. Ale no, podívám, len to blbý obraz, takže nemůžu na to hrát, ale bych si to musel přeinstalovat všechno a to se mi vůbec nechce. Ale když to dáme takhle, tak to je už lepší, ale je to pořád horší. No, ale když dopadnem, tak je to takhle. Vidíte? No a co bychom dneska udělali? Já jsem vám jenom chtěl ukázat takhle, že bychom tu stavěli takovou hodně vysokou věž. Ukážu vám ještě jednou, jak. Bych musela vzlítnout. Tak jak super. Tak ne. Vzlítně ty paznechte, hloupej. Nemůžu vzlítnout nebo co? Čekej, mám game mod? Mám. Ale nemůžu vzlítnout, to je super. Tě. Time set. No a. Takže právě vychází sluníčko a jak se si dělal tam. Takhle vychází. A nebo dáme. Vlastně romeno. Time set 12 ojtečka 0. Aha, tak to nejde, nevadí. No, tak já za chvíli. Nevzlítnu nebo co? Dáme střih a uvidíme se, až vzlítnu.